Jsme vedli 2-0 vlastně a nechali jsme si to odskočit zase na 3-2. To nesmíme dovolit a musíme hrát chytří za stavu 2-0. V ten moment, jak jsme vedli 2-0, tak asi ztráta, ale nakonec jsme rádi za ty dva body, ale musíme se z toho poučit a víc si toho vážit toho výsledku. A vlastně my jsme po tom gólu úplně přestali hrát a ještě když dostaneme na 2-2 do šatny, tak je to těžké, ale jsem rád, že jsme se zvedli v té třetí třetině a že se nám to povedlo jsme za ty dva body. Každý ví, že to si nemůžeme dovolit tady toto a musíme, jak jsem říkal, my se z toho musíme poučit a příště si toho víc vážit, toho vyslet. Oni jako čekali, potom když vedli 3-2, tak už za námi vůbec nechodili, my jsme jezdili do plných, ale žádný jako velký beton to nebyl. Tak je to hrozně důležité tady ty body a ale my chceme sbírat body s každým soupeřem a my si musíme každého bodu vážit a sbírat jich co nejvíc. Ten hráč, když se dostane do toho tempa a má nějakou tu roli v týmu, tak to je důležité, ale on to musí vracet a já budu dělat všechno pro to, abych byl prospěšný pro ten tým. Ty body to je hezké, ale já pořád cítím, že to není ono a měl jsem tam i velmi jako špatné momenty a já věřím tomu, že to můžu ještě zvednout. Hlavně musím asi zlepšit tu hru dozadu, protože tam jsou velké minuly. No. My musíme hrát dobře ze zadu a ten soupeř tam je to musí bolet u nás a tam to musíme zlepšit. No. Máme tu velké silové hráče, takže já si myslím, že ten tým je tu dobře stavěný, ale my to musíme jít naproti. Rolas, to je super kluk do kabiny a já si myslím, že pro ten tým je hodně důležitý a co tomu dává, tak my se můžeme jenom učit. My pojedeme určitě do Chomutova se poprát a odvést tam nějaké body. Tu je super parta a my to musíme ukázat na ledě a tou bojovností si o ty body říkat.